tráví, no. Bum, bum a on dělá. Kde Deniska? Kde Deniska? Najdi. A haju. Našel Denisku a zase se válíte spolu. Jak to, že vy se tam válíte? Spinkají. Oni oba spinkají. Vstávejte, lumpové. Ťuhu. A kde je Brit? Kde je Brit? Kde je? Se schovává Brit a Deniska ho hledá. Je, našli. Tak a teď utíkej a schovej se ty. A stávat. Pozor, ne. Pojď Dani kousek dál, pojď. Pojď za mnou a pojď tady je menší. Teď se schovává Brit, pojď najít kluka. No jo, Brit se schovává, Dani, podívej. On se schoval, pojď ho najít. Dani, pojď tu, má, tam je to moc vysoký. Pojď ho najít. Kde je? Kde je ten Brit? Brite, kde je Deniska? Pojď, najdi. Brite, Deniska. Najdi. Už ho našel. Našel. Počkej, Denis, stávej.